Jedná se o expozici k 170. výročí výrobku spolubenský hutě v Desný. A to byla velká šance na to udělat výstavu, která přiblíží celou historii právě této sklárny a konec konců malinko i té lokality kolem. Je to v podstatě výstava, kde jsou výrobky z expozice muzea a zároveň jsou tady výrobky s forem, které jsou u nás v Desní, se pokusili vyrobit sérii, která se tady může i prodávat. My ve stále expozici ve sbírce máme řadu věcí, které se k desenské nebo dříve polubenské sklárně váží, tak samozřejmě jsme měli z čeho vybírat. Ale aby jsme neukazovali jenom věci, které už se vyráběly a dneska se s nimi nedá nic dělat, jenom je můžeme obdivovat, tak se podařilo i to, že vznikla kolekce speciálních 5 výrobků, které jsme pečlivě s kolegou Jaroslavem Bejvlem vybírali ve spolupráci s firmou, podle toho, že nám přišli, že by ještě dneska mohli zákazníkům něco říci a nemuseli by to být právě jenom ty vystavovací artefakty. My jsme s Petrem začali o téhle výstavě přemýšlet už někdy před 3-4 rokama, kdy jsme vlastně začali jezdit do Ornely, začali jsme dávat dohromady ty formy historické a ty sklady a s panem ředitelem si myslím, že se nám podařilo zachránit to dědictví, které v Ornele mají, protože je to úžasná věc, když to vidíte a můžete si to vzít do ruky. A vlastně v té době jsme začali přemýšlet o tom, že bychom mohli udělat minimálně limitovaný kolekce těch nejlepších věcí, které kdy vznikly v Ornele v Desný. A vybrali jsme jeden popelník, což je trošku netradiční věc dneska vzhledem ke vztahu k této neřesti, ale velmi ceněný popelník Václava Plátka a potom 4 vázy od Václava Hanuše, které jsou, řekněme, všechny ty věci od 50. až 70. let minulého století. A zaujaly nás hlavně ty věci z období 50. až 80. let, které jsou trendové. V té době byly hodně trendové, ale v současné době je vidět, že byly hodně nadčasové a že co se týče designu a zpracování výroby byly hodně kvalitní. To vlastně byla asi největší radost v rámci té výstavy, protože předměty do vitríny dáváte běžně jako kurátor, ale že se můžete podílet přímo na těch žhavých předmětech, které vzniknou pro výstavu, tak to je velmi unikátní věc. A my jsme z toho vyšli v té scenografii, takže vlastně ty nové věci jsou vystaveny na takových kostkách, které jsou sestaveny z opálených dřev, po kterých chodí skláři na verštatu, když je vytváří. A vevnitř jsou takové tajemné prostory, do kterých se dá nahlédnout. A tam na sklářském písku není to žádný fake, je to skutečně opravdový sklářský písek, nebo na pilinách, na hoblinách odpočívají polotovary, jak vypadají, když se vytáhnou z té formy a může si návštěvníky sám porovnat, jak to vlastně vypadá, když to přijde z té huti do brusírny a co všechno na tom ještě musí ti skláři udělat. Takže to je taková specifická věc, která se k té historii váže vzdáleně, ale já přesto, že jsem historik, jsem vždycky moc rád, když ten příběh neskončí tím, že je nějaký rok, kdy se něco přestalo dělat, něco se zavřelo, něčemu už se nedaří a jsem moc rád, že můžeme ukazovat, že věci mají budoucnost. Je to vlastně zaměřený především na období od roku 45, nicméně ta historie je tady vidět ve výrobcích z muzea daleko delší, protože 170 let přeci jenom je dlouhý období a jak říkal kurátor výstavy pan doktor Nový, tak to období, kdy muzeum slaví 160, 170 let, tak je to samozřejmě pro některý lidi velmi zajímavý a pro nás je to vlastně o tom, že si chceme udržet a rozvíjet to historické bohatství, které u nás ve firmě je. Doufám, že se nám to bude dařit a že se to bude dařit i našim následovníkům. Když se budeme bavit o období 19. století a řekněme první poloviny 20., tak firma Riedl, která tehdy sklárnu vlastnila, i ty sklárny v okolí, tak v rámci dutého skla nebo svítidel se hodně orientovala na předměty, které vycházely z francouzských vzorů. Někdy dokonce máte
problém poznat, jestli je to francouzský výrobek nebo rýdlovský. Dokonce třeba firma Galé, velmi slavná francouzská, byla jejich zákazníkem, oni pro ně malovali a brousili. Takže i to je docela zajímavá třeba informace, na kterou přijdete při zpracovávání toho tématu. No a pak nastupuje období po roce 1945, kdy do sklárny postupně přicházejí akademičtí vzdělaní výtvarníci a přicházejí s novým typem skla. A na těch desenských věcech je krásně vidět, co v které době bylo módní, čemu se dařilo, co si zákazníci kupovali. Nejsou to primárně věci pro výstavy a do vitrín, ale jsou to primárně věci pro toho koncového zákazníka. Takže si myslím, že i pro návštěvníka může být docela zajímavé to, že řadu věcí buď zná, nebo má doma, nebo by doma chtěl mít, ale každopádně jsou to věci, které vypovídají o tom, jak vypadala třeba móda ve skle v 60. letech, 70., 80. a čemu tehdy dávali zákazníci v Evropě i v zámoří přednost. Řekl bych, že když se to řekne obecně jako sklo, tak moc odlišný není, ale spíš je to v tom autorství jednotlivých lidí, jako byl pan Hanuš například a daleko víc jmen, které jsou pro nás dneska neznámé, protože formy, které jsou tam, tak jsou až 150 let staré a vlastně nejsou známí autoři, ale přece jenom je tam ta historie. Takže to není jenom o jménech, ale je to v podstatě o tradici toho údolí, ve kterým se Desná nachází. A hlavně je to taky historie toho starobylého rodu Rýdlů, který dneska žijí v Rakousku a samozřejmě jsou z nich taky skláři a rozvíjejí sklářský průmysl i v jiných částech Evropy, než je Česká republika. Bezmála 45 let se výtvarník Václav Hanuš věnuje autorské sklářské tvorbě. Po absolvování Turnovské šperkařské školy v roce 1944 nastoupil na své první místo do brusírny skla na Malé Skále. Od té doby sklo provází celý jeho tvůrčí život. 3 roky aspirantury na Vysoké škole umělecko-průmyslové prohloubily poznávání zákonitostí sklářské tvorby. Po 2 letech návrhářské praxe v Rudolfově Huti působil v Praze na skloexportu. V roce 1961 nastoupil jako podnikový výtvarník v Jablonských sklárnách v Desné v Jizerských horách a zde působil až do nedávné současnosti. Od roku 1985, kdy Václav Hanuš ukončil stálý pracovní úvazek v Jablonských sklárnách, představuje skleněná plastika hlavní oblast jeho zájmu. Na chalupě v Jizerských horách si zřídil malou dílnu a v ní pokračuje na své celoživotní cestě za kouzlem skla. Od prostých geometrických tvarů, často znásobených a navzájem pospojovaných lepením za studena, dospěl později k broušeným plastikám s efektní barevností. Díváme-li se pozorně na Hanušově skleněné předměty, pak s překvapením zjistíme, že autor má důvěrný vztah nejenom ke sklu, ale také k přírodě. Thank you.
Určitě jen málo kdo ze současných sklářských výtvarníků dokáže tak důvěrně jako Václav Hanuš vidět sklo nejenom z výsadního úhlu umění, ale také zcela prozaicky z hlediska výroby a obchodu. Nejvýmluvněji to dokazují válcovité vázy se strukturálním povrchem a různými varianty dekoru. Ohlédneme-li se za tvorbou Václava Hanuše, jeho užitkové předměty, vytvořené za pomoci kovových a dřevěných forem, patří k nenápadným, přitom však k důležitým projevům moderního českého sklářství. Jeho broušená hranovaná souprava stolního skla patří dokonce ve svém oboru k tomu nejlepšímu, čím se český sklářský průmysl mohl v 80. letech pochlubit. Tato souprava a řada dalších Hanušových výrobků ve svém souhrnu potvrzují, že při tvůrčí zodpovědnosti a při důvěrné znalosti materiálu lze i v oblasti užitkové tvorby dosáhnout výsledků, které vysoko přesahují pouhou užitkovou funkci a překračují dobu svého vzniku. Pánové, dovolte i mě, abych vás svým jménem a jménem města
přivítat vás ministry na našem dalším 27. Plesné společenském. Náš společenský ples města je pro nás jednou ze tří hlavních akcí ve městě, který pořádáme. Je to už vlastně taková tradice a vlastně je to i pro nás, pro město vlastně takové, aby jsme si udělali obrázek o tom, jestli když ty lidi přijdou, tak víme, že asi něco funguje a lidi to baví a chodí rádi. A kdyby nepřišli, no tak to dělat nebudeme a taky to v něčem svědčí. Spoustu dobrý zábavy, setkání s lidma v Desný. Máte skleničky, vezměte do ruky. Pojďme si ochni připít. Zítra o něco později, než bývá zvykem, začíná advent. Aby bychom vám chtěli popřát nejenom do konce roku vše nejlepší, ať se vám daří. Pokud možno podle vašich přání, hodně dobré nálady a zdraví. Na zdraví, ať se daří vám i město Desná. Ples je stejný jako ty ostatní v tom, že vždycky ta výzdoba je jiná, program je jiný, ale atmosféra a lidi a ta nálada je pořád dobrá a perfektní a o to vlastně jde, takže se to vlastně povedlo. Jsem ráda, že při 27. ročníku společenského plesu města Desná se nám opět podařilo vyprodat sál a snažíme se každoročně společenský ples oživit nějakým programem a letos je to módní přehlídka Made in Jablonec. Módní přehlídka byla opravdu krásná. Úplně mě to ohromilo a myslím, že se to líbilo všem. Uvidíte poslední letošní vystoupení módní přehlídky Made in Jablonec 2017. Pouze část samozřejmě, protože to je připravený pro příležitosti, jako je ples. Je to zkrácená část módní přehlídky. Co byste třeba vypíchl z té přehlídky? No, jsou tam některé velmi zajímavé modely i pro pány. Je tam několik modelů i z Ornely, z Desný, takže i pro místní musí to být skutečně hrdost vidět svoje vlastní produkty na nádherných ženských. Součástí našeho plesu desenského je i malá velká tombola. Malá nebo velká? Co chceš, Lukáš? Malá tombola je ta velká tombola, tam je mnohem víc cen. A já jsem hrozně rád, že letos, poprvé snad za všechny ty roky zpátky, Lukáši, jsme neměli ani jednu plonkovou cenu v téhleté malé části tomboly. A že jich tam bylo. Samozřejmě potom přichází stosování vstupenek a v nich 16 velkých cen. I tady jsme našli všechny, kteří měli vyhrát, já jsem za to hrozně rád. Poděkování všem, kteří darovali ceny, kteří se zúčastnili naší tomboly a já doufám, že nám zůstanete nakloněni i v příštích letech. Takže díky za to všem, kteří vyhráli, gratulujeme. A kteří nevyhráli, no, nedá se nic dělat. Vyhrát mohou jenom někteří, tak třeba příští rok. Co si vzal, je to mi víc, co utěká.
to tradice, zábava, prostě dobrá nálada a vlastně konec roku, no. Pro mě to je asi to setkání s těma občanama, který třeba běžně nepotkávám, a setkání s těma, který naopak zase potkávám třeba v sauně nebo kdekoliv jinde. Těšíte se třeba konkrétně z programu na něco? Tak jako vždycky na pěknou hudbu. Líbí se nám tady, už tady jsme asi po šestý, a jako super ples, jeden z nejlepších, no. A my hlavně pocházíme z Desný, tak si myslím, že bychom tady neměli každý rok chybět. No, my jsme si sem přišli dneska zatančit, chodíme sem rádi, pobavíme se s přáteli a tak, je to bezvá. No, já hlavně pobavit tady s mladou paní. Ja, der Stadtball in Desna ist für uns immer ein schöner Anlass. Samozřejmě se jim líbí ples, vždycky se sem rádi vracejí, protože probíhá tu program, zatancujou si a u nich vlastně v Německu takovýto druh zábavy už moc není. Líbí se jí program, že vždycky něco najdeme nového, jako v tomto případě letos ta módní přehlídka, a samozřejmě, že si můžou tady zatancovat pěkně. Zábavu tohoto druhu nemají, samozřejmě dělají i akce, co se týká hasičů a obecní nějaký zábavy, ale jako akce jako takovejhle ples to tam nemají. Se vracím vlastně domů, pocházím z Desné a chtěla bych poděkovat Jardovi Kořínkovi, že nás opět pozval a mohli jsme tady být, bylo to moc fajn. Já to samý, že jo, tak já jsem vlastně nese nějak vody jak živá, potkám tady mnoho známých, který třeba celý rok nevidím, a je to vždycky fajn, a letošní ples byl obzvlášť vydařilý. A přijdeme se sem rádi pobavit, určitě. No, já samozřejmě souhlasím, program je výborný. Nejlepší, ani v Tanvaldě takovej nemají, a to tam žijeme. Takže starosto tanvaldský, musíš se zlepšit. No, rád sem chodím, protože jsem zde vyrůstal v Desně a chodil jsem jedině většinou do Skláře, na zábavy, na Silvestra, a byli jsme mladá parta v té době, tak se mě tady líbilo a líbí se mě pořád, i když bydlím už v Liberci leta. A vlastně sem chodili jsme na plesy už dlouho, ale tyhle ty plesy města Desné jsou přece jenom nejlepší a reprezentační. A vždycky tady vyhrajeme krásné ceny, je to prýma. Ples Desné je pro nás takovou velkou společenskou událostí a vlastně v podstatě jediným plesem, na který my vůbec chodíme a vždycky si ho pořádně užijeme. Hlavně velkým potěšením, že tady zase můžeme hrát, protože minulý rok jsme to kvůli technickým záležitostem nestihli, ale letos už jsme tady zase, já nevím, po kolikátý už to hrajeme, to možná Honza ví. Já si myslím, že tak po čtvrté. Taky si myslím, jsou tady super lidi, krásná výzdoba, vlastně na to, jak to je určitě starý kulturák, tak se tady hraje perfektně a nám se tady vždycky hraje dobře. No, co já mám k tomu dodat? Já jsem hrozně rád, že Marek tentokrát našel termín pro to, aby si našel čas také na produkci tady v Desenském plesu. No a samozřejmě já budu jenom rád, když tady bude zase příští rok. Desenský ples, to je taková srdeční záležitost, alespoň pro nás. Nevím, jak pro tebe, Marku, možná jo, možná ne. No, pro nás to je hlavně jako první velký ples sezóny, protože vlastně my jakoby Desnou už několikátý rok startujeme plesovou sezónu, takže pro nás určitě to je srdeční záležitost.
tenkrát, když mě bylo 17 roku a jezdila jsem na Maxov a chtěla jsem strašně pomoct Maxovu a nevěděla jsem tenkrát za komunistů jak. Takže vlastně až když po revoluci přišla Zumba a dalo se Zumbou pomáhat, tak tím to vzniklo. V rámci Zumba maratonu a Zumba charity, které pořádali v rámci Beto Pereze, tak jsme se zvolili tuto podporu starších seniorů a domovů důchodců. Letos to je posedmý, to znamená sedmý ročník a doufáme, že se dostaneme k nějaké částce přes 50 000 korun. Částku, kterou jsme dnes vybrali, a ta je 87 150 korun. A říkám, je to rekord za 7 ročníků o 5 000 korun. Já vám moc všem děkuji. Děkuji všem sponzorům, děkuji vám všem, kteří jste sem přišli. A jak se stalo, že ta akce má přesně tuhle podobu a je tady třeba? Za tomu, že vlastně zumba spojuje lidi, tanec spojuje lidi, takže já si myslím, že prostě zumba je nejvíc, no. Tady není důležitý, jestli jdou doleva, doprava, jestli zrovna umějí perfektně tancovat. Tady jde o to se bavit. Zumba je jedna velká zábava. Je to krásné, já jsem vždycky o tom jenom slyšel, dneska jsem poprvé se účastnil jako osoba přímo v tom jevišti a bylo to překrásné, je to euforie pohybu. Pocity z akce jsou fantastický, skvělý tým, výborná parta, úžasná atmosféra. Úloha už 5 let je vlastně stejná. Marta vždycky mě pozve sem na tuto akci, která je neskutečná. Je to o lidech, je to hlavně o ní. Je to o tom, jak dokáže prostě nemyslet jenom na sebe, ale právě na ty ostatní, na ty druhý, hlavně na ty postižený, teď nově i pro ty seniory z Velkých Hamunů nebo Stanvaldu. A ona má prostě fakt srdce na pravém místě. Je to člověk prostě, při kterým fakt jako polkeknu a řeknu, tohle je ten normální pravý člověk. Všechno to vzniklo strašně spontánně, pamatuj si určitě sobotní večer na wellnessu, když jsme si pouštěli písničky a tak dále, prostě bylo na pleci pod Sýskou. Já nevím, já jsem spala. Nespala. To byl ten večer, co jsi tam pařila s náma. A pojď se těch lidí, co se přivedalo. Nebyla to hovadina. Takovými skvělý lidi máš kolem sebe. Jsou úžasný. Užij si ten dárek. Jo, jsou to dvě stupenky na Enrica Iglesiase a až do Německa do Mnichova. A jak jste dokázala se obklopit tolika lidma? Ty lidi tady, co jsou, tak jsou opravdu nejvíc. A jak jsem to dokázala, já nevím. To byste se musel zeptat. Hej. My jsme fankom Martiny. Martino, pro tebe! Tak, pocit byl mrazivý, bylo to pro dobrou věc a bylo to úžasný. Děkujeme Martině Zelinkové, že vytvořila tuto událost. My jsme si krásně zatancovali, byla atmosféra skvělá. A prostě bylo to úžasný. Dnešní den, oni se smějou teda, ale fakt dnešní den byl úplně úžasný, atmosféra luxusní a my jsme tady od začátku od do roku 2010 až do roku 2017, takže fakt sedmý ročník, nádherná atmosféra, výborná výhra a děkujeme Martině Zelinkové a taky Láďovi Jozívkovi, což je její manžel. Moc děkujeme. Je to perfektní, protože nás podpořují s instruktoři v rámci celé republiky, Praha, Mladá Boleslav, Litoměřice a Smržovka Jablonec a jsme nadšení, že nás každoročně navštěvují. Milan! Martin! Dané! A Martina! A nás Marťás! A dnešní Zumba show tady na Park hotelu Smržovka. A co jste říkal na dnešní tanečníky dole? Musím říct, že mě strašně moc překvapili. Mám takový dojem, že možná oproti loňsku jich tady bylo něco víc. A jak sami potom zjistíte, tak vlastně je to poprvé, co jsme překročili hranici 85 tisíc. Co se vám honilo hlavou, když jste vypisovala ty částky? No, že to je krásná částka, že jsem strašně ráda, že jsme vybrali
té době ještě těch 72 tisíc, což mě pak jsem netušila, že má pro mě takovýhle překvapení, že nějaká firma ještě přijede a dá nám navíc těch 15 tisíc, takže pro mě to bylo strašně, to jste asi viděli, emoce, strašně emoce. Zdolala rekord ve výši 87 tisíc korun. Martí, děkujeme a je to částka absolutně největší, kterou jsme dosáhli za 7 ročníků. Já vám děkuji všem. Rok 2017 se zapíše do historie tím, že jsme trhli rekord všech 7 ročníků. A připijím na zdraví. Na zdraví všech, kteří si to zaslouží. A je to něco neskutečného. Začínalo se na 30 tisíc. To je prostě dvojnásobek toho, co se vybíralo na začátku. A prostě hlavně tomu pomohli lidi, co přišli, ale i nepřišli, protože se zakoupili lístek nebo přispěli třeba částku nějakou, je to úplně jedno, ale jde o to, že vlastně pomohli. Lidi si koupili vstupenky, zakupovali si lístky do tomboly, měli jednotlivé sponzorské dary. Moje pocity jsou rozpolcený, protože já tuhle akci znám, ale netušila jsem, že je takhle mohutná. A Tanvald se zapojil poprvé snad díky i šťastné náhodě s Láďou Jozívkovým, že jsem tam kolem té kultury a těch akcí, které se vyvádějí, že jsme se sešli v infocentru. Jsem šťastná, že se to podařilo, že město na to přistoupilo a budeme maximálně tuhle akci podporovat. Nevím, jakým směrem, co bude potřeba, ale budeme to určitě podporovat a děkuju. Co uděláte s těmi penězi? Tak my, jak jsem říkal, že v podstatě peníze jsou prostředky, které jsou určeny pro centrum aktivizace a před 7 lety, když jsme tady začínali, jsme si řekli, že budeme budovat Snu zelen. A v rámci toho Snu zelen tu částku jsme nastrádali k dnešnímu datumu 112 tisíc korun jenom od firmy Air Club a k tomu ten dnešní přídavek 42 tisíc, to je 162 tisíc korun. Takže rádi bychom využili tuto tu částku na vybudování centra aktivizace v domově Maxov. No, já za to moc děkuju, samozřejmě ty peníze přijdou pro naše seniory, ale za ně děkuju. Už se tam taky za chvilku budeme chystat, takže ať to tam skvétá. No tak já myslím, že byste tady s klubem seniorů taky mohli tančit, ne? Krajská rada seniorů pořádala konferenci, kam jsme byli pozváni, aniž jsme noví členové a vyvíjí se tam akce spolupráce ve sportovních záležitostech. My v letošním roce pořádáme krajské závody seniorů, takže taková zajímavá akce, která se bude konat v létě na našem novém stadionu, takže jsem tomu rád a tato částka tomu pomůže, aby to bylo co nejhezčí. Podle čeho vybíráte ty obdarované? V rámci našeho segmentu, to znamená obcí okolních, které bydlíme, my bydlíme v Tanvaldě, máme klub v Smržovce a v Jablonci nad Nisou, tak podle toho. Dáváte peníze přímo, nerozdělujete je? Dáváme přímo na ty jednotlivé, kteří nám potom zpětně dávají informace, na co finanční prostředky použili, a není to na účely nějakého administrativního aparátu, ale přímo na jednotlivé kurzy či prostředky, které použili. Tak já bych vás všem moc poděkovat, jednak, že přišli, že si koupili tombolu, úžasně stavili, tombola vyprodaná během chviličky. A co byste popřál akci třeba do dalších let? Popřál bych další spokojený návštěvníky naší akce a sponzory, kteří budou spokojení s propagací a podporou této akce a navýšení dalšího rekordu na příští rok 2018. By se z toho mohla stát taková tradiční, nostalgická akce tady na Smržovce. Patří to sem prostě. Marťa sem patří, patří to sem celá ta akce, celá ta charita a má to prostě svoje kouzlo. Jak říká, jsme parta správná a tady to je úplně na prvním místě. Já už nevím, co víc přát, jo, prostě to je tak krásná akce, že jestli už může být ještě krásnější, nedokážu to představit. A co byste popřál Zumbě maratonu? Zumbě, vytrvalost, chuť, elán a dlouhé, dlouhé roky úspěšné spolupráce se všema. A hlavně Martině zdraví.
sama prožívám zdravotní problémy, takže jsem tu celou akci chtěla zrušit, ale pak jsem říkala, že to vlastně nemůžu, protože je to každoroční akce, na kterou se těší vlastně všichni ty postižení z Maxova, který se dřív těšili na Vánoce a teď se těší na Zumba akci, tak to prostě nešlo zrušit. Aby Zumba maraton pokračoval dál. A všem lidem přeju hlavně zdraví.
Dobrý večer, dámy a pánové, i děti, které tady vidí a slyší. Vítám vás tady na tomto opět vánočním koncertu, při kterém jsme se mohli zde sejít. A chci vás všechny pozdravit, popřát vám krásné nebo bohaté Vánoce, nevím, co se tak přeje. Dokonce jsem slyšel, že i Vánoce jsou zábavné, to nevím, ale já bych vám chtěl popřát radostné Vánoce, protože to, co vlastně o těch Vánocích slavíme, je radost z toho, že přišel Ježíš Kristus na tento svět. A myslím si, že každý z nás chce těm druhým dávat radost. Takže to je to, co vám přeju a to, co nám tady vlastně přinesou i dnes všichni ti, kteří tady budou stát a budou hrát, protože ty se snažili pro to, aby nám přinesli radost do této vánoční doby. A nyní jsme slyšeli krásné hraní, krásnou hudbu, což toho byl i od Vivaldiho veškerá roční období, právě zima, když teda máme tu zimu, tak to jsme měli možnost slyšet a jejími propagátory teď na ty housle jsme mohli slyšet Michala a Alexandru Škankovi a potom také za Varhanami byla paní Anna Křivská a violončelo měl v rukách pan Růžička. Takže tímto jsme vás chtěli přivítat na tomto koncertu a dále také zde můžu přivítat pana starostu, který tady s námi opět je zase každý rok na těchto koncertech a kterým už předám slovo vítání. Dobře, dámy, vážení pánové, já bych vám taky popřál hezký zbytek Vánoc a svátku do příštího roku a přeji hodně zdraví, štěstí a pohody a tady příští rok zase sejdeme, scházíme se tady pravidelně od roku 2002, takže tohoto se chtěl bych poděkovat tady vystupujícím a i letos premiantů, které u nás je další 10 let sejdeme scházet, takže ještě jednou hezký zážitek a určitě si.
hosty, na chvilku dřešku, a to komorní pěvecký sbor i s orchestrem dnes tady máme, a to Harmonia základní umělecké školy Stanvaldu pod vedením paní Dagmar Vajzíkové. Takže přivítejme. A jejich první skladbu by byly Ladovské Vánoce a z tohoto souboru by nám zaspívali píseň Tichá noc, která je od Miloše Vacka, což je soudobý i dřívější skladatel písní do různých muzikálů, ale i do dětských večerníčků, například třeba i o Krtečkovi a tak, takže od tohoto si nyní můžeme poslechnout tuto skladbu. Oh,
znamená parní čas, parní doba, vám zaspíváme a kapela Děťátko se narodilo. Děťátko se narodilo, ale aleluja, jen všecké svět potěšilo, ale aleluja.
pokračovat českou písní Mou dobrou zprávu hlásej, píseň skupiny Spiritual Quintet. Thank you.
Aleluja od těch anglických skladatel Emily Crocker. A dále bychom přešli k našim skupinám, ke skupině Nezmaři a vybrali jsme si od nich píseň Osadní koleda. Thank you.
tedy tak krásnému zpívání, muzicírování, které jsme zde mohli poslouchat. Vždycky je to taková oběť těch, kteří muzicírují, protože o těch Vánocích je taková muzikantská žena musí opětovat a dát ze svého času to, aby nám přišli zaspívat a zahrát. Tak jim za to srdečně děkujeme i těm, kteří byli na chůru, a na závěr se s námi rozloučí písní Narodil se Kristus Pán, zaranžovali právě pro jejich sbor. Takže jim ještě jednou děkujeme. A za pozvání a přejeme vám krásné ještě, abyste si prožili krásně sváteční dny, a protože se blíží už i konec roku, takže vám za sbor i za své kolegy přeji do dalšího roku, do toho roku 2017, abyste byli hlavně zdraví, šťastní a aby se vám jen ten celý rok jenom dařil. Now
zvedne ruku. Kde to jsme? Kde jsme? Kostele, správně. A pro koho je kostel postavený? Nezapomínáme na někoho. Na Ježíška, správně. Tomu taky zpíváme. A teď vám dám ještě jednu těžkou otázku. Vy jste sem přicházeli a viděli jste po té straně tam svítit to ozdobené místo, jak byl Ježíše. Viděli jste ho. A jak se mu říká? Betlém. No výborně, všechno víte, tak si to vezvali.
dohromady. Já bych vám chtěla dát všechny základní učitelky, muzikanty, houslistu, kytaristu, fotografa, dotáče, šťastné, krásné, spokojené, pohromané pánce. Vidíte si je klid se svými dětmi, co to chvíle zácné. Thank you.
proč jsme se tady sešli? Je to vlastně naše pilotní zkouška a chceme vlastně přilákat lidi, aby se podívali k nám na zubačku trošičku jinak. A jak jinak to udělat než před svátkama a vánočním svařákem? Máme tady na výstavě motorové vozy, máme tady vystavenou mašinku, udělali jsme věnec, kde jezdí vlastně model parní mašinky. Můžete si zakoupit klobásky, uzenky, můžete si dát svařák u nás nebo domácí výborný čaj. No a co říkáte vůbec na ty prostory tady? No prostory toho jsou krásný a perfektní a doufáme, že podobné akce budeme dělat častěji, ale hlavně, že taky výtopna bude sloužit svému původnímu účelu, a tedy, že se zde budou opravovat lokomotivy a bude to sloužit dále jako muzeum. Ve výtopně, jak vidíte, se postupně zabydlujeme, jsme rádi, že vlastně začíná sloužit svému účelu, postupně zde přibývají vozidla, postupně zde přibývají akce, se kterými se snažíme popularizovat tyto prostory a jsme za to nadšení. Pro mě to je další svátek, protože to je vlastně vyvrcholení mnohaleté snahy vlastně o opravu této topírny, vůbec rekultivaci celého prostoru nádraží, které bylo na trati, která byla na zavření, a dneska se ukazuje, že je to úplně jinak. Dneska Kořenově mezinárodní nádraží a ukazuje se, že opravdu to lidi zajímá, protože těch lidí tu dneska není málo, ani na běžných jízdách není málo a je to dobře. Budeme pokračovat dál, máme další rozvojové plány a myslím si, že návštěvníci se mají na co těšit. Tak vás se zeptám jako mašinfíry, kde jsou zubačky teďka? Tak zubačky máme zaplať pámbu na zimu v Liberci, v topírně, v krytým stání, takže se nemuseli odvodňovat, jsou v teple, je jim tam, si myslím, skvěle. Takže doufejme, že do budoucna budou moct být i tady v zimě, že to nějak dotáhneme do konce, aby to topení tady taky fungovalo, aby jsme nemuseli odvodňovat. Takže zatím tady není topení, proto tady nemůžou být. Zatím tak správně, nemáme tady dotažený dokonce to vytápění, aby jsme nemuseli odvodňovat, protože to je to nejhorší, co pro ten motor v současné době se může stát. No. Jaký jsou ty další plány a co to vlastně za náma vidíme? Tak tady vidíte vlastně točnu, která se teď opravuje, respektive končí její oprava. V úterý by mělo dojít vlastně k usazení točny už do jámy a vlastně celá akce tímto bude završena. Budeme mít provozní výtopnu a opravenou točnu. Točna je vlastně opravována i s financí nebo s dotací Libereckého kraje, kde jsme na ně dostali příspěvek ve výši 700 tisíc korun a díky tomu jsme byli schopni se do té opravy pustit. A ta točna, jak ona se vlastně ovládá? Jinak se nedá do topírny vjet, že? Je to tak, tady vlastně jsou dvě příjezdové koleje, ale v topírně vidíte čtyři koleje a dostat se z těch příjezdových kolejí do topírny umožňuje právě ta točna. A ta se ovládá ručně? Je to všechno na ruční pohon, takže tam pak budou taková břevna a těma se bude otáčet lokomotivy a další vozidla, která se budou dostávat do topírny. Pojďte dále do vozu. Další plány pro blízkou budoucnost máme a je to třeba rozšíření kolejiště důlních lokomotiv. Ty barevné vagonky za námi v pozadí. Plánujeme rozšířit okruh, aby to bylo divácky atraktivnější a rovněž se tam podařilo získat nějaké nové exponáty, nové lokomotivy z dolů, takže až projdou opravou, tak návštěvníci budou moct vidět v provozu a budou se s nimi moci svést. Thank you.
pálení za náma zůstalo. Obzory vzdálený z kolíky pod vánou. Jsou bezcený, život jde dál. Cestou tam je všechno jednou naposled, jenom mostly spát.